Nazdar lidi, tady byl Wolf, já vás všechny vítám, Blašer, dneska se podíváme na Chivalry Medieval Warfare. Proč? Podíváme se na to z jednoho důvodu, protože na Steamu je akce a to, že si tuhle hru můžete hrát zcela zdarma na 2 dny, takže teď o víkendu. Jedná se o buď first person nebo third person středověkou mlátičku, kde máte různé klásy a máte tu možnost vlastně využívat různých zaměření, jednak rytíře na blízko, lukostřelce z kuší a tak dále. A co tady takové battlegroundy, několik různých možností, jako třeba team deathmatch, free for all, nebo určité mapy na objektivy, takže třeba zabíráte nějaké území, držíte hra a tak dále, a hra je hodně, ale hodně zábavná. Takže se hnedka na to vrhneme, načetla se nám nová mapa, krásný timing, a já si vyberu, že budeme hrát třeba za Agáta, rytíře, a máme tady, vidíte, lučišníka, Man at Arms, to je nějaký, co hodně dodžuje, potom Vanguard, ten má nějaký charge, a potom Knight, to je nějaký tank. Tak zkusíme si třeba Knighta, a jako primární zbraň si vezmeme velkou sekeru, jako sekundární třeba meč, a jako poslední bychom si mohli vzít, vezmeme si štít. Tak připojit do hry a už bychom se měli za chvilku pojit. Musím říct, že hra je celkem poměrně těžká, ale je to strašná zábava, protože můžete blokovat nepřítelové útoky pravým tlačítkem a musíte přesně si to načasovat. Takže jakmile já se mu zkusím dostat dozad tady. Hele, tady mám nějaké. A ten už mě sekl a už je po mně. Už mě rozkrájeli jako bastarda. Musíte přesně využít právě tlačítko bloku těsně předtím, než na vás nepřítel zaútočí, abyste mu to vyblokovali. Že to není úplně jednoduché. Jak vidíte, bitvy tady jsou opravdu na velkém měřítku. A já tady zkusím. A, mám na něho skočit. A už mě jemnul. A já jsem mu taky prásknul. A podřízl jsem ho jako podsvinče. Tak. Má málo HP. To se tady asi nejspíš neregeneruje. Zkusíme se dostat. A tady se někdo zrovna spavnul. A. A teď jsem mu to blokoval. A on mě někdo sundal asi zezadu. No, zkusíme se podívat potom na jinou, řekněme, jiný klas. A ten se tady nastavuje, asi když umřeme. Teď jsem tady použil nějaký výkřik motivační a dostaneme se jim dozad. Já někoho jsem sundal? Ne, nesundal. A už je po mně. Ne, ještě ne. Neumírej, bylo, dneska ne. Jsem odsekl. A už je po mně. Zajímavé tady je to. Zkusíme si tu čišníka. Zkuší. A s mečem a se štítem. A tady zajímavé tady na tom je to, že můžete třeba nepřítelovi useknout ruku, hlavu. Tady vidíte publikum, které na nás čeká. Je to hodně zajímavý takový gladiátorský styl. Tak a já už jsem se spavnul, ale jelikož tohle je arena spíš na úzký prostor, tak to bude pro mě dost těžké. Zamířím si a zkusím poslat šíp někam tamhle dozadu. No spíš tady. Čekáme. Šup a nikoho jsem netrefil. Doufám, že mě někdo nebude chtít dostat dozad. Já se tady takhle schovám, ono se dá střelit i tady přes tyhle mřížky. To je dobrý. Bylo bude trošičku kempit. Tak nic. Jak vidíte, tak lučišník je tady opravdu asi nejtěžší profese. Ale aspoň jsem vzadu a nikoho jsem zase netrefil. Tak já zkusím jít normálně na blízko střelit do ksichtu. Doufám, že hrajou za ty správné teda. Jo, hrajou za červený. Hele, co tamhle vzadu? Někdo modrý. A nebo tady můžu nahoře. Ne. Zkusíme naposled. A jinak už to normálně na blízký kouf. A tady vlevo se nám to mlátí. Jo. Ne. A já mu to blokl. Jo.
A usekl jsem mu ruku, vidíte, jak krvácí. Zdechni. Tak to se mi ovšem hodně líbí tady tohleto. Já si tady nabiju. A sakra, co to bylo? Někdo po mě hodil kopí? No má, jestli tady zapíchl kopí, vidíte to? Jo, sundali jsme ho. Ještě si nabijem. A mířím a posílám šíp, který skončil někde úplně v prdeli. A to jsem si tady postavil, to je moje speciálka. Postavil jsem si tady šíp. Teda šíp, štít, já už mu plácám blbosti. Abych se za něj mohl schovat v případě, kdybych nabíjel. Můžu si aj čupnout, koukám. Zkusíme poslat šíp někam tamhle dozadu. A nikoho jsem netrefil. Tak co říkáte, že půjdeme charge dopředu? Pojďme. Podříznu ho, jako pod svinče. Hele, tady někdo je. A tak toho nechci, ten má oboruční sekeru, to by bolelo. To by hodně bolelo. Co kdybych si tady nabil? Tady to je hodně nebezpečné nabíjení. Ale aspoň se dostanu blíž. Jau. Jo, to je přesně to, co jsem nechtěl. Počkejte, já si zkusím vybrat jinou klásu. Jo. Zkusíme si vzít... tady Man at Arms a vezmeme si k tomu sekeru, broadsword a házení dýk. Házení dýk by mohlo být zajímavé. Je tady několik map v téhleté hře. Hele. Já už je rozsekanej na cucky. A já jsem taky dostal, jak vidíte, pěkně asi krvácím nebo něco. Hele, můžu hodit dýku. Několik map, už jsem viděl i otevřenější mapy, potom mapy na hradbách, ty jsou většinou na jiné objektivy. Ale já nemám štít. Štít mi někdo ukrad? Jo, já ho mám jako speciálku, takže já vemu dýku. Jo, někoho jsem asi... Jo, zabil jsem někoho dýkou. A zase jsem to někomu hodil, ale nezabil jsem ho tentokrát. Zkusíme tady vlevo někoho hodit po někom dýku. Ne. Trefil jsem ho, netrefil. Tak a jdeme do boje. Pojďme. Nebo půjdeme radši bokem, já moc na 1v1 si nevěřím, že tady kluci mají štít. Jo, blokl jsem to. A rozsekal jsem ho, nice. Kurňa, už se to učím. Na mě si nepřijdete. Robin Hood ze středověku přichází. Tady kluk dostal kopím. A já mu skočím na hlavu. Ještě jednou. A je po něm hezky dozad. Takový barbar jeden. Já, když použiju F-ko, tak můžu aj kopat někoho. Tak zkusíme někoho kopnout. Myslím, že to se používá k tomu, pokud chcete někomu rozhodit... to byla týmová práce. Pokud chcete někomu rozhodit obranu. Já zdrhám. Ujojojojojojojoj. Tady to vypadá opravdu nebezpečně. Ale kluci mě podrželi. A jo, on tady takhle píchá, jo. Ne. Kluci mě budou chtít určitě po mně hodit něco. Mám aj meč, který je rychlejší možná, ale ta sekera dává větší damage. Takže si vezmeme sekeru. Ajajaj, tady to bude bolet. Nice. Vypadá to, že jsme... Ne, my jsme prohráli, myslím. Agatha tým je ten... Jo, prohráli jsme. Ale jak vidíte, mám 8 zabití a 4 smrti. Na to, že to hrou poprvé, není úplně nejhorší. 2-1 skoro, ale kurt je co zlepšovat. Takže podíváme se ještě na jednu mapu. Třeba to bude nějaká zajímavější mapa. A zkusíme si tentokrát vzít toho, co má ten charge. To znamená tu třetí klásu. První klása je lučišník, druhá klása je tady ten, co jsem hrál teď. Ten Man at Arms, třetí klasa je nějaký s kopím. Zkusím si zahrát za Agátu a vezmeme si Vanguard. Takže největší damage má tohle, halapartna, sekera a budeme házet sekery, dýky, anebo a budeme házet sekery. Join. Tak a jak vidíte, tohle je mapa zrovna, kde máme hradby. A vypadá to na klasický Capture the Hill for a period of time, takže musíme zabrat tamhle ten bod, u kterého je napsané Capture. Ajajaj, to bude bolet. Všichni řvou,
Taky jsem si zařval. A já už je vidím. Tak, schválně, po kom hodím sekeru. Po někom jsem to hodil. Ale nevím, jestli jsem někoho zasáhl. A tam jsou lučišníci. Kone, ty lučišníci. To bude bolet od těch lučišníků. Sakra, já jsem usekl hlavu svýmu. Ježíš, omlouvám se. Promiň, promiň. Jo, někoho jsem zabil. Tak snad jsem si to vykompenzoval, to jak jsem to posral na začátku. A tady máme. Trošičku se bojím. Tam vzadu jsou lučišníci, ale já nechci je dostat od lučišníků. Oni to pěkně hlídají z dálky. Zalezli u varalky. Policajti jedni. A, podřízl jsem ho. Jo. A sakra, jsem sundal dva lidi jednou ranou a i svýho. Omlouvám se. Tohle to není klasa pro mě. To má nějaký velký AOE range. Jo. Řízl jsem ho. Musíme vylézt na ty lučišníky, protože ty mě pěkně serou. Já se bojím, že... A je po něm. Svině jedna. Ten byl tuhej. A ten mě podřízl, mě usekl ruku. Ne, moje ruka. Zkusíme ještě lučišníka, co říkáte? Zkusíme lučišníka, ale... zkusíme ho s... lukem. Počkat, co to je, co to je, co to je? Tady máme speciálku, že... Toto je proti těžkým... těžkooděncům, že jsou to průrazné šípy. A tohle to jsou proti jednu, proti těm lehkým. Tak to dáme proti, dáme to proti lehkým. A budeme střílet ty lučišníky na druhé straně. Hra je to velmi zajímavá, hlavně je hodně zábavná. Dovedu si představit nekonečné bitvy, třeba 5 na 5 nebo spíš 10 na 10. Nějaké guildovní, to musí být hodně zajímavé. Používat různé taktiky a... Ah, usekl jsem mu hlavu. Jsem zabil svýho zase. Já jsem hodně špatný tady v tomhle tom. A už mám lučišníka, tak teďka už by to mělo být snad trošičku lepší. Tak a mířím nahoru. Ne. Někdo ho sundal. A já zkusím tady takhle z dálky. Trefil jsem ho, netrefil. Co tam byly ty lučišníky vzadu? Nic, to musím střílet víc nahoru. Ty šípy tady lítají celkem dost. Jo, sundal jsem někoho. Vidíte to vpravo nahoře? Zkusíme ještě. Hele, někdo nám jde tady dolů. Čekám, myslím, že ho trefím. Ne, už je konec. Tak, aspoň jste se mohli podívat, jak vypadá Chivalry Medieval Warfare a vám se vám video líbilo. A příště se uvidím zase u nějakého videa. Se s vámi loučím a zatím ahoj.